Dobrý den, pane Babiš. Doufám, že máte krásný den. Vyzývám republiku, aby vás volila na hrad. A to, co tady předvádí ta nová vláda, to je extrém. Takže republiko, zpamatujte se a pojďme s tím něco dělat. Děkuji. No, zdravím, Jarku, tak jste byl zamaskovaný, takže... Ale jinak ten... ta kombinace barev celkem fajn. Nevím, tak já samozřejmě je to velké téma, každý o tom mluví, ale není to o tom. Naše role je o opozici, my chceme lidi přesvědčit o tom, že udělali chybu, že zvolili tento pětislepenec, nekompetentní pětislepenec, neumí spravovat finance státu a sociální politika, takovou, jakou dělali v minulosti, no, takže uvidíme, nejsou schopni řešit ty věci, ty energie. No, my stále říkáme, odpusťte lidem DPH, vždyť to stojí jenom 18 miliard za rok, vždyť potopíte u ty střední třídu. Jako, takže nechápou to a my budeme v té opozici, budeme to kritizovat, ale samozřejmě mají 108, takže nás válcujou, demokracie, jo, taková, že podle jejich vzoru nám nezvolili ani toho druhého místopředsedu, tak uvidíme, jak to všechno dopadne. Tak díky za dotaz, ale teďka to fakt není na stole. Držte se a naschle.